Nová tenisová hala by mohla najít své místo v části bývalé betonárny v ulici v Lukách. První zmínky o výstavbě se datují do přelomu 80. a 90. let minulého století. Myšlenka její realizace se znovu objevila po roce 2010. Stavební povolení k tomu bylo, projektová dokumentace, zažádali jsme o dotaci. Dotaci jsme dostali, ale nedostali jsme ji k plné výši, takže k realizaci opět nedošlo. Hala měla původně stát naproti zimnímu stadionu. Ta lokalita se nám jako městu nezdala příliš vhodná, takže jsme převzali iniciativu a zavázali jsme se, že bychom v případě získání dotace byli investorem této akce. Mezitím v blízkosti venkovních kurtů vyrostla přetlaková hala se dvěma antukovými dvorci. Její životnost je už ale téměř u konce. Nedávno světlo světa spatřila architektonická studie možné budoucí podoby nové tenisové haly. K jejímu zpracování byl přizván i místní tenisový klub. Projektant pan inženýr Svoboda nás oslovil jako tenisty, takže jsme s ním řešili naše potřeby, řekli jsme mu, co bychom chtěli, jak bychom si to představovali. Hlavní vchod by měl vzniknout naproti současnému vstupu do tenisového klubu. Studie definuje například i velikost haly. Víme, že by tenisová hala měla být realizována pro 3 tenisové kurty, samozřejmě na to související zázemí, ať už tedy v podobě šaten sociálního zařízení nebo i nějakého malého bufé. Ze vstupní haly by mělo být možné sledovat dění na kurtech přes velkou prosklenou stěnu. Tenisové dvorce by měly mít tvrdý povrch. Zlepšilo by se vlastně prostředí, protože antuka není ideální, práší se, nebo je to vlhký. My budeme v letošním roce pokračovat na projektové přípravě. Určitě chceme získat nejenom územní rozhodnutí, ale i stavební povolení, tak abychom se s tímto projektem mohli ucházet o dotační příležitosti. Místní klub si od realizace tenisové haly slibuje zvýšení počtu dětí hrajících tenis. Tenisovou školu jich momentálně navštěvuje přes 70. Hodně našich členů jezdí právě do České Třebové hrát nebo do Lanškrouna, do Žamberka, takže by se nám mohli vrátit a hrát v naší tenisové hale. Radnice má k dispozici i předpokládanou cenu stavebních prací. V tuto chvíli jsou očekávané náklady odhadovány na cirka 40-45 milionů korun. Podmínkou realizace tenisové haly je tak získání dotace, která městu pomůže její výstavbu financovat.